Deník Moje noviny. Psali do České knihy rekordů a kuriozit, a to v délce kufru poskládaných vedle sebe, domino, hád, jak chcete, 146 metrů a 56 cm, takže gratuluji a teď velký hotel. K tomu se vykulide na startu, jak když má člověk sobě litr slivovice. Potom dvakrát v zatáčce odloukat ušima tady tu dlášku. Jaký to byl pocit? Tak asi blbý. A co uši, jak to vypadá? Bolí moc? Takže statečně to přežili, lebo opravdu... Nádhera, teď se cílí, stačí vlhku. Výborný výkon. Pane myslivec, tak co, jak se běželo, jak se jelo, povídejte. Mohlo to být určitě lepší teda jako. A v čem to mohlo být lepší? Já si že rychle by mohlo být lepší příště. A vlk táhl málo, jo? Táhl málo. Tak to máme vlku za dobrotu, na žebrotu a pak ještě do studně, že? Já to vidím, to je dáno tím, pane David, že vlk nemá tak krásně vypracované břišní svalstvo jako my vás. Na sněhu nebo tady po té dlažbě? Na sněhu je to lepší, takže příště budeme muset nějaký to auto nechat dovízt tím sněhem. To už jsme na tom kdysi přemýšleli, že necháme dovízt sníh, jenomže já mám takový pocit, že letos v celé republice neseděný sníh, ten je teda opravdu asi vzácnej, protože letos máme opravdu sněhu jak v červnu. A jak máte sníhovat, kdy to myšli? No, moc ne. A byly nějaký závody, jezdili jste závody? Pokud bude sníh, tak za týden budeme na Suchým vrchu. A to jezdí tady s těmi pejsky, které máte dneska tady v Zábřehu? Ano, všichni tam budou takhle běžet. Už je to, lidí je To vlastně už tady mladí. Takže bude držet pěstí, ať vám to dopaše, vaše sáně. Co, jak mu to šlo? No, jelikož jsem vykoupil, tak asi dobře. Dobrý. No, povídej. Jsme trénováni za šarmáry. Kdy proběhl poslední trénink, ještě řekni. To bylo srdávno. V roce 1988. Dobrý. Bambuláčky, vydržte. Potles pro bambuláčky. Tak, ano, Ještě kousek. výborně, bylo v cíli. A teď se zastavuje čas. Deník Moje noviny.